Rychlý konter, který je ovšem zbrzdění, Liberec ovšem zůstává na míčku a bohužel druhá dorážka, ale míček končí u brankáře Liberce a teďka rychlý kontr a dva. A bohužel teďka chyba v obraně a 4-0 z půlky, ale míček byl zblokovaný. Ještě střela Vavruška, 1-4, ta přihrávka a Peška, zblokovaná střela, rychlý protiútok Liberce, obrovská šance, 1-5, opět nepřesnost, Vavruška u míčku, krásná přihrávka na Pešku. K českolipské obraně, Pekárek v rychlém kontru a je to gól! Bude rozehrávat faul. Krajcigr! 4-5! A bohužel... Slaný! To je jeho střela! Mužstvo Liberce hraje v pěti! Ale není, že by to mohly být opakované přestupky, ale pozor na to! Střela z vole. Štěrba, Slaný. A pozor! Vavruška! Vavruška krásně si ustavil soupeře a dává gól!